Co má a připravujete konferenci? Co na něj lidé uvidí, když se na vás přijdu pozřít? No, to je vlastně taková poslední oblast, do které jsem se pustil. A vlastně i pustili, poněvadž já jsem na to založil firmu a svým nejbližším spolupracovníkům jsem dal na tom i podíl. Což taky je jeden z dalších takových testů, jak to funguje, když člověk dá podíl na firmě svým lidem. A začali jsme dělat konference, to znamená ne akce, na které já jenom mluvím, ale tady mluví šest lidí a šest špiček ve svém oboru. A čtyři takové konference a na různá témata už jsme měli v Čechách. A teď na Senci 25. maja budeme mít první na Slovensku. Takže, a jsou různé obory. Bude tam člověk, který je úžasný v prodeji životních pojistek. Bude tam eh, pan Daniel Dangl, který v oblasti lidově řečeno komedianství se taky dostal až na špičku. Bude tam mistr světa v hokeji, pan Lindner, jo? Bude tam e, vlastně šéf Remaxu slovenského. E, pak tam bude relativně mladý pán, okolo 40, který už ve třetí firmě je generálním ředitelem. Teď je to v CEPTRu, CEPTR Financial. To znamená, prostě v různých oblastích ty špičky a v podstatě, já bych ani neřekl, že je to motivační záležitost, je to školní záležitost. Ta konference je o tom, že jdu se podívat na jiné, jak oni to dělají. Jo? Poněvadž Teď to bude znít možná vulgárně, ale důležité je, jak umíme krást napady z jiných oborů. Víte, tím jsme se chtěli odlišit, tím okulatým rohem. Ale já to nevymyslel. To jsem ukradl z jiného oboru. <laughs> Henry Ford se proslavil svou pásovou výrobou. Aut. Ale on ji taky nevymyslel. On to uviděl na jatkách. Jinými uh -huh. ty konference jsou od toho, že se jdu podívat, jak to dělá někdo z úplně jiného oboru. Třeba herectví prodeje pojistek, prodeje realit. A pak si můžu říct, člověče, teď to bych mohl zkusit já u sebe. Já jsem dlouho měl akci na plus jedna na knížky. U nás už nikdo dlouho neměl. Teď už má skoro každý, tak jsem ji zrušil. Asi pět let jsem ji měl. A já ji nevymyslel taky. Já ji první u nás zavedl, ale já jsem to viděl v Londýně, že takhle se podávají šampony. Kub jeden, dostaneš dva. Tak od toho jsou ty konference, ne o motivaci poněvadž tam už chodí lidi hodně motivovaní, co už to mají jako talent, vnitřní motivaci mají vrozenou. Ale je to o tom, pojď se podívat na něco, co bys mohl použít a když to jinde funguje, zkus to udělat v jiné oblasti. Děkuji velmi pěkně. Snad jsme vás namotivovali. Majte se krásně.